Op. Jo. Počkej, já můžu držet melee, what the fuck? No O, to jsem vám počkej, říkal. držíš, tak je to mega attack. Boom! Ty bitch slepe. Boom! Okay. Asi se rozdělíme, ne? Vidí třeba doleva a doprava, nebo jak to tady je. A jo, tady to asi ne. Já se tady dám někam doprava. Jo. Ty už něco máš? Jo, ne? to je no, někdy, no. tady je někdy to, kámo. Ne, to je možná jenom, není to jenom... To je kresty, kámo. Aha, okej. Okay. Mám já tolik životu, že jsem musel počkat na reloadu. Já něco velkýho, jo. No, ona byla stádek doslova, vole.